50 milionů korun. Tolik je podle dostupných zdrojů v rozpočtu obce Strážek. To je docela velká suma, že? Pojďme se tedy společně podívat, odkud se tyhle peníze berou, kam údajně plynou a proč je důležité o tom vůbec mluvit. Tak, co nás čeká? Nejdřív se podíváme na samotnou částku 50 milionů. Pak půjdeme po stopě peněz, abychom zjistili, jak se s nimi údajně nakládá. Následně se zaměříme na to, jaký to má dopad na běžný život v obci a nakonec se podíváme na navrhované řešení. Takže, jdeme na to. První a naprosto zásadní otázka, co to vlastně je těch 50 milionů a kde se v obecním rozpočtu vzali? Dobře, tady to máme, černé na bílém, 50 milionů korun. Ale co je opravdu zajímavé, je složení téhle částky. Podle zdrojů, ze kterých čerpáme, se to skládá ze dvou částí. Zhruba 30 milionů je příspěvek ze státního rozpočtu. No a těch zbývajících 20 milionů, to jsou prý peníze, které obec za posledních 15 let neinvestovala. Fajn, takže na stole leží balík 50 milionů. A naprosto logicky se nabízí otázka, kam všechny ty peníze vlastně jdou? Abychom tomu přišli na kloub, musíme se podívat na výdaje a celkovou správu obce. A zdrojové materiály se hodně zaměřují hlavně na administrativní náklady. A první velká položka, která je tu zmíněná, jsou platy. Z těch 50 milionů má jít ročně 6 milionů na platy zaměstnanců a odměny pro 15 zastupitelů. Když si to propočítáme, je to víc než 1/10 celého rozpočtu. To už je docela slušná porce. Abychom byli konkrétní, zdroj uvádí i jednu specifickou cifru. Měsíční plat starosty, 75 000 korun. Ale pozor, ono to není jen o tom, kolik se utratí. Podklady poukazují hlavně na údajný nedostatek transparentnosti. Mluví se o věcech, jako jsou skryté faktury nebo neveřejná jednání rady. A to v praxi znamená, že pro občany je skoro nemožné zkontrolovat, co se s jejich penězi vlastně děje. Dobře, slyšeli jsme nějaká čísla, nějaké procesy, ale co to reálně znamená pro lidi, kteří ve Strážku žijí? Jak se tohle všechno promítá do jejich každodenního života? Takže co podle podkladů chybí? Začněme něčím naprosto zásadním. Základní zdravotní péči. Zdroje uvádějí, že v obci není lékař ani moderní ordinace. Další velký problém, který je zmiňován, bydlení. Konkrétně se mluví o nedostatku dostupných bytů a taky stavebních pozemků. No a pak tu máme infrastrukturu. Podle materiálů jsou silnice a chodníky ve stavu, který prý dost stěžuje běžný pohyb po obci. A ten seznam zdaleka nekončí. Mluví se i o chybějících hřištích pro děti, o tom, že vázne společenský život, chybí rozvoz potravin pro potřebné, nebo o takových základních věcech, jako je údržba zeleně a celková čistota. Je toho zkrátka docela dost. Zvláštní kapitolou je pak škola. Tady si dovolím citovat přímo z podkladu, protože to asi vystihuje nejlépe. Náklady na školu se prudce zvyšují bez jasné koncepce a kvality. To je, myslím, dost silné tvrzení. Tak, máme tu výčet problémů. Ale jen kritizovat nestačí, že? Důležité je, jestli existuje nějaká cesta ven. A je třeba říct, že zdrojové materiály nepřicházejí jen s kritikou, ale navrhují i konkrétní řešení. A celé to řešení se točí kolem jednoho klíčového slova – transparentnost. Co to znamená v praxi? No úplně jednoduše to, že každý může vidět, kam jde každá koruna z rozpočtu. A hlavně proč. Nejde přitom o nějaké slepé škrtání. To vůbec ne. Jde spíš o změnu celého myšlení. Místo pouhého utrácení začít chytře a dlouhodobě plánovat investice a mít připravené projekty. Tady to vidíme krásně vedle sebe. Na jedné straně popisovaný stav, málo informací a žádný dlouhodobý plán. A na druhé straně návrh, vysoká transparentnost, připravené projekty a hlavně promyšlený investiční plán. A to nás přivádí k závěrečné myšlence. Zkuste si jen představit, jak by mohl Strážek vypadat, kdyby se hospodařilo s jasným, transparentním a hlavně dlouhodobým plánem. To už je ale otázka, na kterou si musí odpovědět především sami obyvatelé obce.